Dobrý den, mé jméno je Jakub Dujíček a pracuji pro realitní kancelář Remax v Jazlín. Dnes se nacházíme na hlavní trase mezi Tlumačovem a Otrokovicemi, kde bych vám rád představil dům, který je umístěn za mými zády a dříve sloužil jako restaurace a pánský noční klub. Nyní se hodí spíše na reprezentativní sídlo firmy. Pojďme se na ní podívat. Na pozemku přes 1000 metrů čtverečních se nachází například bazén, velká dřevěná pergola, které se dají později využít na firemní akce. Velkou výhodou tohoto domu je spousta parkovacích míst na soukromém oploceném pozemku. Rekonstrukcí tohoto domu můžete získat restauraci, penzion, ubytovnu, případně reprezentativní sídlo firmy. V případě vašeho zájmu o prohlídku mě neváhejte kontaktovat.